Geometrie 11, cvičení 1. Bod A je vrchol rovnoběžníku ABCD, bod M leží uvnitř strany AB tohoto rovnoběžníku, bod N uvnitř strany AD a výška na stranu AB měří 3 cm. Vrchol D má od vrcholu A i B stejnou vzdálenost, tedy BD se rovná AD. Sestrojte vrcholy BCD, rovnoběžníku ABCD, označte písmeny a rovnoběžník narýsujte. Tak, tady se neobejdeme bez nějakého jednoduchého náčrtku. To znamená, já mám nějaký rovnoběžník. ABCD. S tím, že vím, že tady mi někde leží N, tady mi někde leží M. Dále vím, že výška na AB je 3 cm. To znamená, že když já si sestrojím rovnoběžku a rovnoběžku, tak vzdálenost těch dvou rovnoběžek je 3 cm. Tam mi někde musí ležet bod D. Takže tím, že můžu sestrojit i to AN, tak mi někde vznikne průsečík a mám D. No a potom vím, že BD a AD je to samý. To znamená, že v dalším kroku už si jenom tu velikost pak přenesu sem. A získám i B. Tak, první krok, co každopádně budu moct udělat, je, že spojím AM. Takže na téhletý polopřímce mi někde leží bod B. No a teď se strojím rovnoběžku, která je 3 cm daleko. Takže v libovolném místě kolmice 3 cm a takže tady někde musí ležet ty zbývající body. No a já vím, že tady teda někde leží bod D, ale zároveň leží na AN. Takže když si protáhnu AN, tak získám to místo, kde leží bod D. No a poslední věc, kterou využijeme, víme, že AD je stejně dlouhý jako DB, to znamená, když si tuhletu velikost najdu, tak k B je to stejně daleko. To je tady ten poslední krok. Takže tady leží bod B. Tak jo, je to rovnoběžník, už máme rovnoběžky, takže když si tuhle velikost nadáme do kružítka, musíme ji najít i tady. A tak získáme C a můžu tu konstrukci i nějakým způsobem obtáhnout. Takže splňuje mi to všechno, výška je 3 cm, AD a DB je stejně dlouhý a jedná se samozřejmě o rovnoběžník. A N a M mají ležet tam, kde leží. A jsme hotoví. Cvičení 2. Body A a C jsou vrcholy rovnoběžníku ABCD. Jehož dvě strany jsou rovnoběžné s přímkou P. Jedna z úhlopříček rovnoběžníku ABCD je k přímce P kolmá. Sestroj střed S rovnoběžníku ABCD a označte ho písmenem. Sestrojte vrcholy BD rovnoběžníku ABCD, označte písmeny a rovnoběžník narýsujte. Tak, teď je otázka, jestli byste zvládli náčrtek, když byste netušili, jak postupovat. Asi byste první věc, co byste udělali, že byste si udělali rovnoběžky z P. To můžeme udělat hned. Takže byste si udělali jednu rovnoběžku a druhou rovnoběžku a řekli byste si, tady někde musí ležet ty zbývající dva vrcholy. Tak. Takhle. No a teď, než náčrtek by vás mát, protože ten by byl dost komplikovaný, tak my máme tady výhodu, že nám napovídají. Tady přímo říkají sestroj střed S rovnoběžníku ABCD.
Tak já to provedu. Já si strojím střed S. Takže si to takhle spojíme. No a střed rovnoběžníku je střed úhlopříček. To znamená, si najdu střed té úhlopříčky AC. Takže tady je S. No a teď si stačí uvědomit souvislost, že úhlopříčky se protínají ve svém středu. To znamená, u rovnoběžníků samozřejmě, to znamená, že tím S musí procházet i ta druhá úhlopříčka. No a teď je řečeno, že jedna úhlopříčka je kolmá, jedna z úhlopříček je k rovnoběžníku je k P kolmá. No a tahle to evidentně není, ta AC, ta kolmá není, takže to bude ta druhá. Takže já udělám kolmici. No a jestli je tohle úhlopříčka, tady leží úhlopříčka, tak pak tady musí ležet B, aby jedna strana byla rovnoběžná, a tady musí ležet D. Víc řešení to nemá, nejen protože to není zadání, ale protože tahle úhlopříčka není kolmá, tak jenom ta může být kolmá, to znamená, jenom tyhle dva body můžou být tím řešením. Takže takhle mi vznikne ten rovnoběžník. Já si ten rovnoběžník pak vytáhnu barevně. Znamená takhle. Tak. Tak. A máme řešení. Úloha 3. Bod A je vrchol rovnoběžníku ABCD. Bod S je střed tohoto rovnoběžníku. Na přímce P leží vrchol P rovnoběžníku ABCD. Úhel ASB má velikost 120 stupňů. Sestroj vrcholy BCD, rovnoběžník ABCD, označte písmeny a rovnoběžník narýsujte. Tak, můžeme zase klidně postupně, mohli bychom samozřejmě si tady udělat nějaký náčrtek, otázka je, jestli ho potřebujeme, s tím, že tady máme S, AC a tady má být úhel 120, což vidíte, že ten náčrtek mi teď už neodpovídá, s tím, že bod B leží na nějaký přímce P. Tak. Dobrá. Tak, první, co každopádně můžu udělat, je ten bod C. Takže já si můžu najít bod C tím, že spojím AS a zdvojnásobím si tu hodnotu. Tak. Tak. Takže tady máme bod C. No a teď vím, že úhel ASB má velikost 120, tak si stačí vzít úhloměr a těch 120 si tam najít. S tím, že to je úhel ASB, takže jedu tady takhle, přes 90, 120, proto je tady tolik místa a spojíme si to. Můžu to rovnou protáhnout na druhou stranu, s tím, že tady teda je nějaký bod B. No a když si jelikož úhlopříčky se protínají ve svém středu, tak si rovnou tuhle velikost přenesem na druhou stranu. Tak. A trojúhelník barevně vytáhneme. Trojúhelník, rovnoběžník, omlouvám se. Tak a máme řešení. Takže jenom tady si uvědomit, že tady máme 120 stupňů a jinak to je všechno, co potřebujeme vědět.
Úloha číslo 4. Body AC jsou vrcholy rovnoběžníku ABCD, jehož úhlopříčka BD je dvakrát delší než úhlopříčka AC. Jeden ze zbývajících vrcholů BD tohoto rovnoběžníku leží na přímce P. Sestrojte a označte chybějící vrcholy BD, rovnoběžníku ABCD a rovnoběžník narýsujte. Najděte všechna řešení. Takže já mám nějaký rovnoběžník, jehož úhlopříčka AC odpovídá polovině té druhé úhlopříčky. No a zase vím, že úhlopříčky se protínají ve svém středu. Tak já jsem každopádně schopen ABCD si najít ten střed. Ten střed můžu najít. Tak já najdu si střed a tím začneme. Takže máme střed. Tak. No a teď víme, že vzdálenost, že tady mi jde nějaká přímka P, buď takhle, nebo tím druhým, to budou ty dvě řešení, to si tady i můžeme vyznačit. A to znamená, jeden ze zbývajících vrcholů BD leží na přímce P, najděte všechna řešení. Tak dejme tomu, že třeba P prochází tím Bčkem, no tak mám S a mám tuhle velikost. Vím, že SB je stejný jako AC, protože SB je polovina úhlopříčky a ta úhlopříčka je dvakrát delší než AC. Takže já si tuhle velikost, co tady mám, zapíchnu sem. A můžu rovnou na druhou stranu, ale můžeme rovnou na druhou stranu, protože ve chvíli, kdy to takhle spojíme, to není vidět pořádně. Tak ve chvíli, kdy to takhle spojíme, tak tady máme B a tady nám vznikne bod D. Takže máme první ten rovnoběžník hotový. Takže takhle. Tak jo, to ale není jediný řešení. Když si to uvědomíme, že teoreticky mi může na té přímce P ležet taky bod D. Pořád se ale nic nemění, pořád je tady ta velikost, odpovídá téhle velikosti, to znamená, že já si naměřím CA, zabodnu do S a rovnou si to připravím na druhou stranu. Proč? Protože ve chvíli, kdy to spojíme, tak máme D2, B2 a můžu vytáhnout barevně ten rovnoběžník. To znamená takto. Všimněte si, že tady se mi to takhle vlastně protáhne, že oba dva ty rovnoběžníky musí být rovnoběžný s tou přímkou P. Můžu to ještě přepsat D2, B2 a B1 a D1. Tak a máme hotovo. Úloha číslo 5. Bod B je vrchol rovnoběžníku ABCD. Úhlopříčky AC a BD rovnoběžníků jsou na sebe kolmé a protínají se v bodě P.
Strana BC leží na přímce Q. Sestrojte vrcholy ACD, rovnoběžníku ABCD, označte písmeny a rovnoběžník narýsujte. To znamená, já mám nějaký rovnoběžník, tím, že jsou na sebe úhlopříčky kolmé, tak se bude jednat asi o kosočtverec. Každopádně tady je bod P a tady je kolmost. To znamená, toho já můžu využít, protože já znám tu přímku P. A tím pádem jsem schopen sestrojit jak B, D, tak i kolmici. Takže tahle úloha je velmi jednoduchá. To znamená, já si spojím PB, využiju toho, že úhlopříčky se protínají ve svém středu. Jediné, co mě tady může zmást, že to je označený jako P a ne jako S. Ale je to prostě, tak to může být. Je to každopádně střed té úhlopříčky, protože se v ní protíná s druhou úhlopříčkou. To znamená, tady bude bod D. No a když udělám kolmici, tak i tahle velikost, co mám tady, kde mi vznikne C, protože C leží na Q, tak musí být tady. A rovnoběžník, dokonce kosočtverec, můžeme dorýsovat. A máme hotovo.